Vážené dámy a pánové, dobrý den. Dovolte mě, aby jsem se úvodem omluvila za to zpoždění, ta naše debata, kdy se vlastně v současné chvíli sešlo tady v Domě odborových svazů na 150 zdravotnických pracovníků a nezdravotnických pracovníků ze všech nemocnic, byla bouřlivá a dlouhá. Oproti původně plánovanému času se protáhla téměř o půl hodiny, ale nicméně my jsme za ní velmi rádi. Byli jsme rádi, že se jí zúčastnil pan premiér Andrej Babiš, pan ministr zdravotnictví Adam Vojtěch a také předsedkyně zdravotního výboru poslanecké sněmovny parlamentu paní profesorka Adámková. A jsem také ráda, že jsme dospěli k mnoha společným závěrům a že pánové a dáma vnímají situaci v českém zdravotnictví jako poměrně velmi složitou, personálně kritickou a že jsme došli ke společným cílům a závěrům, které se nám snad podaří naplnit tak, aby v českých nemocnicích zůstali zaměstnanci, aby neutíkali další sestry a aby péče pro pacienty tím pádem byla kvalitní a dostupná. Takže já si poprosím pana premiéra. Jste první. Takže dobrý den, dámy a pánové. No, je pravda, že ta diskuse byla bouřlivá. My tady s kolegou Vojtěchem máme ten rezort v gesci 140 dní a samozřejmě my jsme v minulosti hlasitě kritizovali ten rezort, že nehospodaří efektivně, transparentně, že dlouhodobě není řešen nedostatek personálu, nedostatek lékařů a sester. My jsme společně navštívili desítky nemocnic. Co mě dneska překvapilo, je to, že my při těch návštěvách v nemocnicích diskutujeme s personálem, s managementem a ne vždy dostáváme takové informace, jak jsme dostali dnes. Je třeba říct, že za ty minulý koaliční vlády my jsme skutečně navyšovali mzdy v rezortě celkově 30%, že do toho rezortu vlastně nateklo za období minulé vlády, kde jsem byl taky ministr financí, o 65 miliard navíc. Ale určitě ty systémové opatření, po kterých volají odboráři jako narovnání tarifů, nebo ty příplatky na směnnost u lůžkové péče nebyly řešeny, takže my jsme samozřejmě vnímáme ty požadavky, my připravujeme rozpočet na 2019, který samozřejmě prioritně chceme to řešit, pro nás z hlediska navyšování platů určitě zdravotnictví a školství mají prioritu. No a zároveň samozřejmě evidujeme i požadavky na investice, takže pro nás to samozřejmě setkání je velice cenné, když opakuju, že bylo bouřlivé a ta situace není dobrá. My ten systém máme takový, že vlastně bohužel v jednotlivých těch krajích je boj o personál, hlavně o sestry a ten systém se bohužel požírá sám. A my to samozřejmě chceme změnit, ale na to je potřeba i legislativa a samozřejmě i součinnost sněmovny, ale my určitě na základě i toho dnešní debaty a navštívíme určitě ty nemocnice, kde jsme dostali informace, že z nějakých důvodů ty ředitele nerespektují a nedali ty mzdy také, jak vlastně my jsme do toho systému pustili, tak se budeme na to podívat. Takže za mě určitě zdravotnictví je naše priorita. Já si dovolím říct, že vlastně ten rezort konečně někdo začal řídit a máme jasnou vizi, jak to dát do pořádku, ale určitě to není možné změnit za pár dní ani měsíců a ta očista a reforma toho rezortu jako potrvá delší období a určitě léta. Tak dobrý den, dámy a pánové, i za mě. Ta diskuze, jak řekl pan premiér, byla skutečně bouřlivá.
Já jsem řekl odborům, že samozřejmě vnímám tu personální situaci, zejména tedy pokud jde o ten střední zdravotnický personál, byť souhlasím, že i pokud jde o lékaře, tak ta situace není ideální, ale tak kritická, ten kritický stav je zejména tedy v případě toho středního zdravotnického personálu, případně nižšího zdravotnického personálu, sanitářů a podobně. Já jsem informoval o tom, že Ministerstvo zdravotnictví pod mým vedením se prvotně nyní snaží, řeknu, ucpat díry, protože je pravdou, že ten rezort vykazoval v minulosti řadu neefektivit, že, nebojím se říct, že se plýtvalo. Já prvně jako minister zdravotnictví jsem vydal příkaz například všem přímo řízeným nemocnicím, těm velkým fakultním, kde ročně se protočí 70 miliard korun, aby například evidovali veřejné zakázky, aby informovali ministerstvo, pokud nebudou soutěžit, případně tlačit k tomu, aby soutěžili společně. Nikdo to tady v minulosti nedělal, takže je třeba se na to dívat nejenom v kontextu toho, kolik do toho zdravotnictví nalijeme peněz, a jak říkal pan premiér správně, 65 miliard mezi lety 2013-2018 do systému veřejného zdravotnictví přišlo přímo do zdravotní péče, 143 miliard korun šlo do lůžkových zařízení. Nemyslím si, že to je úplně nějaká pakatelní částka, a je nutné se podívat tedy jednak na ty nárůsty, kam ty peníze jdou, a hledat právě případně ty díry, kudy ty peníze otékají. Takže to je můj úkol jako ministra zdravotnictví. Druhá věc je ta, že teď aktuálně probíhají dohodovací řízení o úhradách na příští rok pro 2019. My vnímáme tu potřebu nemocnic, na druhou stranu máme tady ještě další segmenty, které také mají požadavky na navýšení. Těch segmentů je celá řada. My do června v zásadě nejsme ní schopni říct, jaké tedy budou ty finální dohody, a také se i bude ještě upřesňovat ta makroekonomická predikce, která teď je poměrně pozitivní. Pro příští rok 319 miliard celkově v systému, meziroční nárůst odhadován podle toho, co bylo plánováno v tomto roce, tak ve zdravotně pojistných plánech zdravotních pojišťoven na 18 miliard, možná, že to bude ještě lepší, což by bylo samozřejmě pozitivní, a mohli bychom tedy těch peněz rozdat více, ale budeme také vědět, jak se to bude zpřesňovat, jak se bude blížit ten rok 2019. Takže teď počítáme tedy se 319 miliardami pro příští rok, které budeme rozdělovat. A pro mě určitě bude prioritní podpořit právě ty zaměstnance ve směnném provozu. Bavili jsme se o tom takzvaném příplatku za směnnost, to znamená skutečně pro ten personál, který je u lůžka, sestry všeobecné, praktické sestry a další. To je bezesporu asi největší problém i z těch dat, která máme v současné době, byť počítáme s tím, že dojde i k navýšení těch tarifních platů bezesporu. Ale je nutné také cílit ty peníze tam, kde je ten problém největší, a nám vyplývá i z těch dat, která máme, že skutečně ta kritická situace je zejména u toho středního zdravotnického personálu, který je u lůžka. Takže chceme ty problémy řešit komplexně, nejenom na té výdajové stránce, ale pokud jde o ty platy, ale právě i na tom, jak se ty peníze v systému, jak se s nimi nakládá, jak se nakupuje v nemocnicích a tak dále. Nikdo to tady nikdy neřešil systematicky, a pro mě je to priorita, jasně jsme to řekli na začátku s panem premiérem, takže chci, aby to hospodaření v nemocnicích bylo co nejefektivnější, aby ty peníze se právě dostaly tam, kam mají, tedy k zaměstnancům bez zdravotnictví. Děkuju. Děkuji. Dámy a pánové, děkuji za to, že věnujete takovou pozornost českému zdravotnictví, a velmi si vážím toho, že jste dneska tady, tím myslím všechny novináře, kteří přišli, protože pro nás jste velmi důležitý a můžete udělat nesmírnou práci pomoci českému zdravotnictví tím, že tady bude objektivní informovanost a že ta informace bude velmi rychle dána našemu občanovi. Máme poprvé v dlouhodobé historii premiéra, který nám chce naslouchat a chce řešit systémově problémy ve zdravotnictví.
což si velmi považujeme a samozřejmě budeme tyto věci dále hlídat. Výbor pro zdravotnictví Poslanecké sněmovny má i ve své gesci určitou kontrolu nad ministerstvem zdravotnictví a musím potvrdit, že ministr se zúčastňuje našich schůzí a námi požadované informace dostáváme velmi brzy. Samozřejmě situace není vůbec ideální, je tady nedostatek nejenom toho středního zdravotnického personálu, ale také nižšího zdravotnického personálu a celý ten tým musí pracovat jako celek v nemocnicích, v ambulancích, kdekoliv. Ta problematika financí je jedna věc. Je hezké, že samozřejmě se stále říká, že to zdravotnictví je poslání, ale upřímně řečeno složenku nám to nezaplatí, takže samozřejmě všichni jsou rádi, že pracují ve zdravotnictví, ale já si vážím těch pracovníků, kteří tam stále zůstávají, ale samozřejmě je potřeba je řádně ohodnotit. A na druhou stranu musí v celé té komplexní péči o to zdravotnictví také být jasná návaznost postgraduálního, pregraduálního vzdělávání, kompetencí, což bohužel se stále říkalo, ale není dáno. A já se domnívám, že český občan má nárok na kvalitní zdravotnictví, poskytované teda v našich podmínkách, aby za ním nikam nemusel dojíždět. A v případě, že budeme mít spokojeného pacienta, tak určitě i nedílnou součástí toho je, že ho bude ošetřovat spokojený zdravotník. A ta péče musí být o něj opravdu komplexní. Já bych možná chtěla sdělit to, co tady nezdělil ani pan premiér, ani pan ministr a to, co nás velmi potěšilo a všech těch 150 lidí v sále, že jsme se dohodli na tom, jestli tedy můžu zopakovat ty závěry, pane premiére, že příští rok bude naplněn vládní slib, který byl dán v roce 2016. To znamená, že se zaměstnancům ve zdravotnictví zvýší jejich platy a mzdy o 10%. Další, co považuji z hlediska toho dnešního setkání za velmi důležité a za zásadní, je to, že pan premiér i pan ministr si vyslechli naše informace, které se týkají rozdílného odměňování zaměstnanců v jednotlivých nemocnicích. Vy jste tady dostali takové tabulky, novináři, abyste se mohli podívat, jak jsou dnes obrovské rozdíly mezi platy zaměstnanců, kteří jsou v obchodních společnostech a v akciových společnostech a v příspěvkových organizacích. A já jsem moc ráda, že pan premiér chce tady tuto nerovnost také řešit a že si uvědomují všichni přítomní, kteří jsme tam byli, že není možné takto dál diskriminačně ve zdravotnictví pokračovat. Takže určitě uvítáme to, že byla oslovena paní předsedkyně zdravotního výboru, aby se připravil pozměňovací návrh, kterým by se sjednotilo odměňování zaměstnanců v českých nemocnicích a tím pádem by to byl jeden ze základních stabilizačních prvků. A určitě také velmi vítáme to, o čem hovořil pan ministr, že chce dále zvyšovat vlastně zvláštní příplatky za směny. Skutečně chybí zaměstnanci ve směnách, ale chybí zaměstnanci všech profesí, takže určitě budeme ještě jednat o tom, aby tentokrát to navýšení neproběhlo pouze pro zdravotní sestry, ale také právě pro ty ošetřovatelky, pro sanitáře a pro ty, kteří pomáhají těm sestrám v noci o pacienty pečovat. Takže to byla velice důležitá část asi toho našeho jednání a já ještě poprosím předsedu Českomoravské konfederace pana Středulu, který tam byl také přítomen. Přeji vám hezké odpoledne. Já tu atmosféru vám trošku popíšu. To byla opravdu dramatická atmosféra a víte proč? Protože ti lidé říkali pravdu. Já jsem rád, že pan premiér tady před malou chvíli zmínil, že až pojede do příštích nemocnic, takže se setká s odborovými představiteli. Já jsem rád, že paní profesorka Dámková je zároveň předsedkyní odborové organizace, takže to bude mít z první ruky a zároveň předsedkyně zdravotního výboru. To je skvělá kombinace, protože my máme pocit, že se nedostává panu premiérovi vždy a za každé okolnosti pravda o tom, co se ve zdravotnictví děje, speciálně při těch návštěvách. Druhá věc, zkusím vám popsat jenom atmosféru na jednom příběhu, který tam také zazněl. Zdravotní sestra na noční směně chce vykonat svou potřebu, jde na toaletu, musí mít otevřeny dveře, protože je tam samotná a naslouchat, jestli náhodou některý z pacientů nevolá, aby k němu mohla přiběhnout. To není fikce, to je pravdivý příběh českého zdravotnictví. A nebo když má 150-kilového pacienta, to nemusí být 150-kilový, on může mít klidně 80, ale zvedá ho sestra, která má 50 kilogramů. A nikdo to samozřejmě nemůže zohlednit, protože tam není v této chvíli nikdo, kdo by jí pomohl. A volat po celé nemocnici a zhánět, kdo by aktuálně pomohl, znamená, že ten člověk bude chybět někde jinde. I toto tam zaznělo. My vítáme to, že jak pan premiér, tak pan ministr si to vyslechli. To nebylo vždycky
to, co jsme očekávali. Třeba byly boje s panem bývalým ministrem zdravotnictví Julínkem, boje s panem ministrem zdravotnictví Hegrem, a to byly boje, když se rozhodovalo na demonstracích o privatizaci zdravotnictví. A teď tady máme výsledek, že vlastně ten hospodářský výsledek těch nemocnic v mnoha případech platí zaměstnanci svou nižší mzdou. To je neakceptovatelné. Jestliže se to dá změnit rychle, jen změna zákoníku práce, neblokovat zákoníku práce, jako tomu bylo v minulém funkčním období, a projednat tento návrh a prohlasovat ho. Já myslím, že podpora se v tom najde rychle. Že to bude stát peníze, ano, ale bude to znamenat určitou míru stabilizace. Jsem rád taky, že zaznělo to, že nejlepší, a řekla to paní profesorka, nejlepší vlastně zdravotnicí je ta, která má střední školu z minulé doby, nemá tu vysokou školu, má 50 let a umí svou práci velmi dobře. A zaznělo, že to nařízení, které vzniklo a řeklo, že musí mít zdravotní sestry vysokou školu, tak to byla chyba překladu, protože high school v tomto případě neznamená vysokou školu, možná co do výšky, ale znamená to jiný typ vzdělání, a ten byl dostačující. I to by mohlo pomoci v tom, aby bylo více zdravotního personálu. Ale jestliže situace je taková, že se ten zaměstnanec z té práce de facto bojí, aby někomu neublížil, a ještě porušuje vědomě zákoník práce, protože má tolik přesčasů, že je to až k nevíře, a že by stačilo jenom přestat na ty přesčasy chodit, tak výsledek by mohl být, že nám skolabuje zdravotnictví. Takže my bychom za prvé očekávali poděkování všem, kteří ve zdravotnictví poctivě pracují, za druhé učinit všechno pro to, aby se zvedly jejich příjmy, to znamená samozřejmě i příspěvek státu ve zdravotním pojištění. Umíme si představit, že bude vyšší solidarita v rámci zdravotního pojištění, než je v současnosti. To by pomohlo i co do příjmové situace se týká. No a my uděláme všechno proto, že všechny dobré nápady, které to mohou změnit, tak je rádi podpoříme. A ten první krok i pan premiér, i pan ministr udělali, vydrželi i tu ostrou diskuzi, která nastala. Za to já jim tady opravdu děkuju, protože si myslím, že to je velmi silný signál. No a teď jsme předtím to všechno odpracovat a my se na tu společnou práci těšíme. A paní předsedkyni děkuji a těm statečným dámám a pánům, kteří dneska vystoupili, protože říct pravdu není ani v 21. století úplně to nejběžnější. Takže to se dnes odehrálo a bylo to skvělé a věřím, že ta upřímné slova, které zazněly od pana premiéra a pana ministra, tak budou následovat konkrétní kroky už v letošním roce. Děkuju. Tak hezké odpoledne. Já jsem jedna z těch 150 účastníků, předsedkyně odboru nemocnice Trutnov, též tedy akciové společnosti, která stejně jako všechny ostatní v této zemi má mnohem nižší mzdy než státní příspěvkové organizace, tedy státní nemocnice. I mě těší, že dnes si konečně někdo vyslechl skutečně a úplně problémy zdravotnictví, a to všeho personálu, od nezdravotníků na nejnižších pozicích, kuchařů, pradlenek a dalších, kteří mají téměř minimální zaručené mzdy, od sanitářů, kteří muži, živitelé rodin, chodí domů se 14-15 tisíci korun. Takže si představte, kdo vám to dnes bude dělat, když každá fabrika vedle platí o 10 tisíc více. A samozřejmě problémy sester, které jsou přetížené, tak jak už tu zaznělo, které většinou na 40 pacientů pracují o směnách sami, musí protizákonně opouštět pacienty, například v případě akutních příjmů, kdy jsou na novorozeneckém oddělení a opustí ta malá miminka v rozporu se svojí povinností a jdou pečovat o další pacienty na příjmové ambulanci a tak podobně. Toto nikdo z veřejnosti ani odpovědných nevidí a v případě soudních sporů vždycky nakonec na to dojede ten sám zdravotník, kterému řeknou, neměl si to dělat. Už mu ale neřeknou, co teda měl dělat jiného, když tam byl sám z důvodu úspor. Jsem také ráda, že snad někteří budou více zvažovat nad informacemi, které dostávají od managementu nemocnic. A teď to myslím plošně, nechci ukazovat na žádnou konkrétní nemocnici, jistě jsou rozdíly i mezi jednotlivými řediteli a zřizovateli, ale málo kdo vám přizná, že porušuje zákoník práce, že použil, dejme tomu, prostředky na mzdy ve skutečnosti na investice a tvrdí, že na zvýšení mest nemá, případně uvádí jiné argumenty, které jemu se hodí. Jsem velmi i znechucená tím, že existují krajské reprezentace, kterým víceméně vyhovuje to, že není personál, a v případě nedostatku personálu pak uzavřou oddělení, které by zavřeli i tak z důvodu úspor, a svedou to na personál, který není, nikoliv na své politické rozhodnutí. Bohužel právě Hradecký kraj, ze kterého pocházím, tyto záměry má pod vedením TOP 09 a bývalého ministra zdravotnictví Leoše Hegera. Takže já pevně věřím, že pokud se podaří naplnit z některých dnešních dohod, například sjednocením mest a platů pod jednu tabulku, pak i naši zaměstnanci dostanou každý rok
to, co bylo slíbeno všem ostatním, a nebudou muset odcházet a ani dávat trumfy do rukou lidem, kterým na poskytování veřejné služby ve skutečnosti nezáleží a vidí jenom čísla, nevidí ani zaměstnance, ani pacienty. Takže budu moc doufat, poprosím pana ministra, aby se věnoval, pokud jde o příplatek za směnnost, který byl vloni zaveden a bylo to velmi dobré opatření a pomohlo alespoň částečně stabilizovat personál ve směnách, ale bohužel pomohlo pouze střednímu zdravotnímu personálu. Nebyl přiznán tomu nižšímu, bez kterého ty oddělení kolabují, a naopak sanitáři a další pomocný personál, který tento příplatek nedostali, ze vzdoru a z frustrace dali výpovědi a odešli a ta oddělení se ještě oslabila. Takže bychom moc se přimlouvali za to, aby v dalším návrhu případné úpravy této směnnosti bylo myšleno i na tyto ostatní profese. Takže my vám moc děkujeme. Pokud byste měli nějaké dotazy, tak určitě je zodpovíme a jsme rádi, že jste opravdu přišli a že nám pomáháte. Děkujeme. Nashledanou.